Jana Boubelíková porazila ve druhém kole kvalifikace Vista Prague Open 2017 Belgičanku Helenu Verbeckovou 6-3, 6-1. Tak Jano, jaký to byl zápas z vašeho pohledu? Celkem jednoznačná záležitost, že? No, tak ona soupeřka dělala hodně nevynucených chyb a hlavně teda ze servisu, čím jsme hodně pomáhala, ono se to pak odvíjelo i do výměn, protože byla hodně nervózní, takže mě tohle pomohlo v nevynucených chyby. Musím říct, že já jsem se zase úplně necítila dobře, takže mě to pomohlo taky a já jsem si prostě jenom držela tu svoji hru, abych to držela v kurtě a ona mi jakoby pomohla v tom. Byl ten zisk úvodní sady k vítězství klíčový, přece ta druhá sada už byla z vaší strany jednoznačnější? Byl, protože já jsem vlastně měla 5-2 a už vlastně jsem měla 3 setboly a ona to vždycky dala na schodu, přestože dával hodně dvojchy, tak tu dobu zase lírovala velmi slušně, takže to bylo takový, jsem pak trošku znervóznila, takže to bylo vlastně 5-3, pak jsem dala 6-3 a už jsem byla celkem v klidu, takže.